Jo, to je obchůdek. Ano. Mám jít za tebou? Tak se tady rozlížím v klidu, jo? Já tady zatím natočím takovýhle hezký věci, teda to jsou fakt parády. To si někdo dělal hodně záležet. To jsou krásné modely. To je nějaký obrněný nacistický vlak, tyjo. S takovým kulometem nahoře, jo. Jo, jak byl opak? Jak byl... Jo, tak tohle je prácička. Tohle je prácička. Do posledního detailu. Nějaká startovací dráha, tyjo. Tak kde mám Loubíze? Tady nějaký vojenský tábor. To 1939 až 45, no tak to byla. Nevím, jestli dáme ten pán mává někomu, nebo... Jak vidíte, tamhle už ho vidím. Do posledního detailu. Jo, on to má takhle na drátku. Já jsem říkal, jak to visí. Jak to visí. Když se to vezme ze správného úhlu, tak to vypadá, jak když letí. Fakt, že jo. Tady je meš. Ty figurky, ty jsou jedlí. To je fakt detailní hrozně. Bacha, střílej, střílej! To jsem dal bachac, ne? Aha. Sabotáž. Sabotáž. Ty mikrodiodky, co tam jsou. Hodně hezký, hodně hezký. Super zpracovaný. Tady tě to zaujalo? Jezdí mašina, jo?
Počkej, tady se zase... Je nějaký rozpojení. Tady se zasekl. To je hodně hezký. Tak jdeme tam. Tak už jsem se zde. Modely. To už jsme viděli, už jsme na nich byli, kde to bylo? Bylo tam někde u hlavy, nevím, teď se nevím. To pivo tam, kde je pivo? Nikde jsem se nevšiml. Jo tady, no, tak jdeme se občerstvit. To je takový celý obrovský klub, tyjo. Ano. Jo. Čekám. Tady si můžete prohlídnout modely piva. To je 100, no. A ten bumbání pak, jo? Jo, to je dobře. To je jenom dobře. 1100 máš? Tak. Dáme rychlou sváču, viď? Budeme se podívat, co dál. Děkuji. No, dává tam další vláčky, jo, do podzemí, to je z těch podzemí ty vláčky. Vypadá to, že je to věda. Je, hele, tramvajka jezdící. Vidíš ji taky? No to já nevím, kde je, někde tady schovaná. Je v tunelu. A už je zpátky, hele, podívej se. A je to trolejbus, není to tramvaj, ale trolejbus. Takže to je tramvaj. To je tramvaj? To je tramvaj. Víte, že jo? No a teď se tady otočí. Jo, tak to je. Ať já jsem blbej, že to je tramvaj, když to má koleje. Ano, ono to má koleje. Nestíhám to všechno tady sledovat, no. Já někdy taky ne. Autobusek, no ten tady je takhle, má zrovna parkuje. Nemá nikam trasu. Vidím, no. Skoro jak Lego domečky. Už jede, vidíš to? Ježiš, tady jich je, viď? Tady to teda jezdí.
Ale radiology. A tady se stala nehoda. Ano, tady jsem. Co? Můžeš, záchranáři, můžeš to zkusit. Jedno. Aha, jo, tady, hele. Když to zmáčkneš, to mají vychytaný, hele. Hele, když to zmáčkneš, tak tenhle začne, vidíš, zachraňovat. Masáž srdce normálně tady je. Máš hry, nádhera. Je vymakaný. Jdu se podívat, dobře. Co pak se děje? Hej, kutaj! Počkej, pomalu musíš. Mám kutat? Pokud tlačítko svítí červeně, tak čekejte. Takže až zasne. Až zasne, jo? Ano. Zatím to nejde. Potřebuje se odpočinout. Tak, už budeš moct zmačkat zbíječku, jo? Teď svítí. A nech toho, teď nejseš na řadě, Vítku, jo? Teď jsi to taky mačkal a kluk čekal. A Diánku, když to svítí červeně, tak si to nemá mačkat, tam je napsáno. Četla jsem si to asi 4krát, nemačkej to, když to svítí. Pojď se mnou, Diánku, tady jsou záchranáři vlastně, jo? Tak to můžeš zmačknout. Tak a nevím, kde to je. Tak, už se to zmáčknul, hele, a už jede. A už maká. Nějaký jelen, kde pak je jelen? Tamhle. Tady to bude jelen asi, hele. Ale musíme počkat, až se to zase... Tak počkej, musíš, jo? Až zasne, tak ho pustíme, jo? Potřebuješ zvednout? Tak, potřebuješ zvednout. A je to tenhle jelen, vidíš, jak se pase? Vidíš, jak kejve hlavičkou? Pase se, víš? Možná, že to je... Ne. Možná, že to je na dlouho, víš? Že to je třeba jenom tak, že to svítí celou dobu.
Ale teď něco. Ale nevím, co ty záchranáři dělají. Teda úplně. No, moc krásný. Tam je vidět skrz takhle na tábor, podívej. Vidíš? Nějaký děti na táboře tam budou, veď? Jak jsme byli v létě, jak jsme viděli na tábor, veď? Máte to když to svítí červeně, tak se to nemačká, počisté. Tam je ten, se kácí ten strom, veď? Tady. To je sekání trávy. A když to svítí, nemáš to mačkat, jo? Až to zasne, tak se tenhle panáček bude hejbat, viď? Ale až to zasne. Nevím, nejde to. Počkej, když svítí červeně, tak čekej. Nemačkej to, když to je červený. Nějaký domečky. Pokládají střechu, ale asi to tam bude zrovna protékat. Kostelíček krásný. A tohle se mně líbí, tenhle blok. Ten je krásný. Jdeme? Tak jdeme ještě do té druhé, na tu druhou stranu. No, to byla kukačka v lese. To nebyly kukačky jako hodiny, ale tam byla opravdová kukačka v lese. No, slyšel jsi, ne? Ten dělal kuku, kuku.
pravděpodobně do konce roku si ji vezmu. Tak. A takový číčurák já si budu na kolišti, už začal bavit. Aha, tady je krásný noční provoz. Jo, to je krásný tady. Ne, tam se nesmí, vidíš to? Proto je tady plot a nesmí se tam. Ani tímhle se tam nesmí dělat. Nejde to. No, někdy to jde mačkat, někdy ne, a dneska ne. Hele, tam jde auto dokonce. Tak, posuneme se k nádraží blíž. Pojď se podíváme. Tam jen svářej dokonce. No, tady je auta, podívej se na to. Tady fakticky žilka. To je hustý tady, to se mě hrozně líbí. Autobus. Boží. Jdeme dál? Dobře. Tak. Rovnou vyndejte i dvě další. Já si vezmu taky. Dvě. Jo, ale pojď si tady Nikolaj jel ano, tak, máme vizitku hezkou do našeho turistického toho. Víte, já se jdu podívat ještě na druhou stranu, tam je ještě něco. Pojď se taky podívat a pak se vrátíme, jo? Ano, myslím si, že rozdíly nebudou veliké. Tady vyjede asi.
Ne, tak to nevím teda. A nevím, jestli to chci vědět. Úžasný. Ale pěkně mrtě hustý. Ale normálně tam spadly šranky. Teďka si projede vlak. Jdou nahoru. A jdou nahoru, ale podívej se. A tady se začíná s novým kolejištěm. Tady to jsou nové začínající modely. Ještě holé. Tohle je hezký, tohle je krásné. Jak to vypadá tak divně, co? Když to není ještě dostavěný. A jakmile se to dostaví, tak je to parádička. Hele, podívejte se. 3D tisk. A tohle se vyrobilo z 3D tisku. Koník se tam odráží flamélie. Musím zkusit takhle. Vypadá to hodně dobře teda. Hodně velká prácička. To asi netrvalo hodinu. Taky z 3D tisku, jo. Trošku historie. Chce restaurovat. Já o tom taky uvažuji. Já o tom uvažuji, začal to jako... No, byl jsem vedle, tam jsou taky mašinky. Teď jsem ti to říkal.
Já se s vámi v tuhle chvíli rozloučím, jsme v Pečkách u Kolína. A to, co jste viděli, tak to je klub železničních modelářů. Tomu říkám business plán. Ach jo. A uvidíme, kam vyrazíme příští týden, no. Něco vymyslíme, kdybyste něco věděli, tak každopádně dejte vědět.